Pane Gulo, podařilo se prorotovat hráči a získali jste 3 body. Ideální nedělní večer? Tak byl to náročný zápas. Nepříjemný super, vytrvali. Takže z tohto pohledu určitě je velmi dobré, že se nám podarilo aj vyrotovat hráčov, ale hlavně se nám podarilo ten zápas zvládnout do víťazstva, lebo je to nadstavba. Tím pádem ty zápasy mají svůj úroveň až do konce. První střídání přišlo relativně pozdě. Byla to reakce na to, že jste pořád neměli ten zápas 100% pod kontrolou? No, išli jsme tam zdravotně, jsme chtěli už cez polčas střídat, lebo Tomáš mal nějaký problém, tak jsme to dali hned v 50. minutě Bogela, čo nám pomohlo a potom jsme išli do rizika, protože jsem takisto cítil jak Kalani, že potřebujem trošku šťavy, viac energie, viac nábehových věcí. Je dobré, že to chalani zvládli. Je to velmi důležité. Před sebou velmi náročný dvojboj, zápas na Slávii, potom Sparta. A vy jste z toho motoru týmu, z té záložní trojice, dnes střídal pouze Pavla Buchu. Proč? Buchy dneska už bylo asi na něm cítit, že nebyl taky presný v situacích, keď jsme potřebovali jít do těch prechodových věcí. Takže je to obrovská škola pro něho. Takže poslali jsme tam Tomáša, který nám přinesl klud, byl presný. A je to pro nás důležité, ale na druhé straně musíme se to učit hrát také zápasy a nemohli jsme předvíhat, že jdeme na Slavii, ale potřebovali jsme vyhrát tento nejbližší zápas. Takže až teď myslíte na Slavii? Ano. Děkuju.